Tomáš Blaha, autor důležité branky. Tome, trestný kop, který nasměroval náš tým k vítězství. Je to tak? No, tak jako jak říkáš, vždycky se říká vítězný gol, že jo, jako když na 2-1. Ale tak já jsem říkal, no, já jsem toho moc ani teď jako nenatrénoval letos, respektive v přípravě jsem si udělal výron, takže mám za sebou celkově asi 5 tréninků. A říkal jsem, no, vemu si to, buď to utrhnu, ten kotník, anebo dám gola. Tak to tam to druhou variantou. Byl tam ještě Dan Urbán taky, jste dohadovali, kdo to kopne, nebo bylo jasný, že se to hned bereš? Mě říká, že tam nedokopnete daleko. V první půli tady diváci taky se debatovali o tom, že byl pokutový kop, taky si byl v závěru přeboru tradiční exekutor pokutových kopů, nakonec žil Pišta, kopl to vedle. Vy jste byli domluvený, kdo půjde? Nebyli jsme, ani nikdo nebyl určený, ale Pišta říkal, že si věřil dneska. No a viděli jsme, jak to bohužel dopadlo, ale zaplať pámu, že jsme nesložili zbraně a otočili jsme ten výsledek vlastně po tom inkasovaném gólu a vyhráli jsme. No. Jak cenný je tohleto vítězství? Tak první domácí zápas, chtěli jsme vyhrát, chtěli jsme potratit ty body zvenku z minula a pro mě docela cenný je, protože vlastně máme 2 kola 5 bodů, takže jako pro mě určitě je. Jak bylo důležité, že jsme ten výsledek brzy srovnali, protože to bylo v podstatě zápětí, bylo by to podstatně horší, kdyby to skóre 0-1 z našeho pohledu vytrvalo déle? Tak tyhle mančafty, že jo, tím, že hrajou už jako delší dobu divizi, tak oni jsou zkušenější, takže zaplať pámu, že jsme vyrovnali úplně tím totožným gólem, jako dali oni, narazili jsme si o tyčku a dali jsme góla a to bylo asi dobrý, že jsme vlastně do půle šli s plichtou a pak já si myslím, že dneska jsme si jakoby i tím výkonem naším zasloužili to vítězství, který jako jsme nakonec dotáhli do konce. Tome, děkujem. Díky.